Pani váženej nemeckej domácnosti v Prahe príjme do služby dievča, ktoré rozumie po nemecky. Dobrá služka. Hovor iba jagný frau, jagný her. Rozumíš mi? Jagná frau. No, zakrádeš vyhazov. Milá buď, smutnú služku nikto nepotrebuje. Vše tě máma zbavila, bastarde. Vojst mají nebroše. Vysvěď se. Hejzi, meine Tochter Hejzi. Panstvo nemá před služebnictvem žádný tajemství. Víme, co jedí, co pijou. Noch mal bitte. Kdy chodí spát, s kým chodí spát. Ich bin ihr gutes Mädel. Ale oni o nás nevědí vůbec nic. Ne, Gustave, ne! Budeš mi říkat otče. To nemůžu, pane. Jaké to je? Už jsi to dělala? S chlapem? Dá se to vydržet. Opravdu. Rozdaj potom. Ukaž. Budeme mít dítě. Jen my dvě. Doufám, že povolají i Gustava. Budu na vojnu! Jsou věci, které netřeba prežít, ženy. Treba se postavit. Dá se zařídit, aby tam Gustav chcípnul. Co robíš? Musíš ten šerbet držet jak vázu s květinami. Nesmá si myslet, že ich hovno smrdí jak naše.